Přátelé, kamarádi a dnes taky spolužáci, vítejte v novém vydání Sám doma. Já jsem moc rád, že tady mám dneska Renatu Moringu Štajmecovou, moji dlouholetou kamarádku a spolužačku z Mendelovy univerzity, ale nejenom z Mendelovy univerzity, taky z Filozofické fakulty v Olomouci. A jsem rád, že dnes přijala moje pozvání. Renato, vítej. Ahoj Petře, děkuji za pozvání. Ahoj spolužáci, ahoj kamarádi, ahoj přátelé. No teď jsi mě úplně zarazil, protože my se známe dlouho a ještě co jsi tady vykládal, tak to je krásný. No, já bych možná mohl říct nejstarší kamarádko, to je blbý. To je blbý, to je to prosím tě neříkej. Jako nejdelší známost, nejmladší kamarádko. Jo. Tak. Tak. Tak Renato, ty jsi mi byla v životě vždycky velkou inspirací, protože ty jsi přinášela nový podněty, nový věci, žila jsi takový hodně barevný život a stále žiješ barevný život. Děkuji. A potom se v tvém životě stala jedna taková věc, že jsi objevila jednu rostlinu a té rostlině si zasvětila život. No dá se to tak říct. Já teda, přátelé, ještě něco prozradím na Petra. Ty jsi mi byl taky inspirací, děkuji ti. A už na vysoké škole jsme točili videa, ještě na takové ty primitivní kamery. Petr psal scénáře, psal básně, takže v něm v podstatě tyhle talenty a sklony dřímají a teď konečně to zužitkuje, abyste z toho měli něco i vy, přátelé. Tak to máš pravdu, no. Tak jsme řádili dost na té vysoké. Škoda, že už to není k mání, to video. No to nevadí. Teď k tvému dotazu. Ta rostlina se jmenuje Moringa. Moringa oleifera, de facto odrůda Canariensis. Ta rostlina je úžasná, já jsem se do ní zamilovala. A přijala jsi taky jméno. A přijala jsem i to její jméno. Aha, ano. Takže Renata Moringa Štajmecová. Přesně tak. A je to způsobeno tím, že moje příjmení je německé, ono se píše německy, vyslovuje německy a mnoho klientů s tím měli problém. Tak mi říkali paní Moringo. A najednou se to tak žilo a paní Moringa už jsem zůstala, ale ta rostlina je výborná, že jsem opravdu ty kvality nějak začlenila i do toho svého života. A můžete ji vidět samozřejmě. Mám tady předpěstovanou rostlinu. Renato, jak je to starý exemplář tady? Máme tady vlastně 5 rostlinek a tohle máme asi měsíc a půl rostliny. Oni potřebují hodně tepla a světla. Takže když sadíte moringu, je to ze semínek vypěstováno, ona jakmile začne teplo, tak se probudí a pak krásně roste. Teplomilná rostlina pochází z subtropického pásma, takže jí to vyhovuje a je nabitá sluncem. A co se děje, když tu moringu v podstatě takhle máme? Co s ní můžeme dělat? V prvé řadě my Češi jsme všichni kutilové a pěstitelé, takže aha, je to krásný koukat, jak ona roste rychle. Je to nádherný, opravdu to hezký. Potom je velmi jemná, když si sáhneš, ty listy jsou takové jemné, voňavé. A takže nejenom, že ji sledujeme, ale jakmile má nějaké lístečky, tak už můžeme trošku utrhnout a ochutnat. Protože moringa primárně nejvíce pro nás dělá, když ji jíme. Takže to můžeme dát do salátu? Do salátu, určitě do salátu. A nebo rovnou do pusy a tu chuť si vychutnat. Tak máme vzkaz pro Ilonu do Brna. Výborná do salátu. A fakt je to dobrý. No, je to dobrá. Ona je taková sladkoštiplavá, protože je příbuzná brukovitým, což máš v podstatě něco jako řetničku, něco jako růžičkovou kapustu a podobně. A tyhle rostliny mají opravdu velký potenciál, ty jsou nejzdravější na zemi, mají největší složení živin a pro lidské tělo dělají toho hodně. To ti sníme celou. A je taková mladá, jako jo, že teď je svěží, ano. A ty lístečky mají samozřejmě, mladé lístečky mají úplně nejvíc živin. Mm-hmm. Ona je vlastně unikátní v tom, že obsahuje obrovské množství živin v jednom listu. Takže více než 94 živin, má 46 protizánětlivých látek, má všechny vlastně 20 aminokyselin, když počítám těch 20, má třeba hormon, tomu se říká pramen mládí, zeatin se jmenuje. Aha, to a tento hormon vlastně je takový urychlovač, já říkám potencovač, že on umí znásobit třeba z 5-8 násobí účinek těch dobrých látek v těle a rychle odvádí ty škodliviny. A na to, kde vezmeme ty semínka? Semínka můžeme někde koupit, u nás se prodává mnoho semen moringy. Já mám přímo tady moringu oleiferu z Tenerife, semínka.
nebo si je můžeme nazbírat, když někde jsme krev moringa přirozeně roste. Tak a teďka tady máme takový zajímavý zelený prášek. A tohle právě už jsou usušené listy moringy. Takhle vidíte, je to v podstatě najemno namletý prášek, který se jí. Buď to z něho děláte čaj, my jsme si tady připravili taky moringový čaj, tak chvíli se napijem, na zdraví. Krásná barva. No i ta vůně, tam prostě si to vychutnává všemi smysly. A my akorát víme, že toho čaje nesmíme vypít moc, protože to už jsme jednou vyzkoušeli. Ano. S moringou se začíná pomalu, protože tělo na to reaguje, jsou to cizí látky, neznámé a tělo má třeba snahu se rychle detoxikovat. Aha. Takže časté jsou třeba průjmy, přátelé, takže když začínáte s moringou pomaličku na špičku nože nebo lžičky a takhle se to dávkuje, až třeba za měsíc se dostanete na 2 lžičky. Aha. Takže ten čaj třeba je výborný pro cukrovkáře. Aha. Ona výborně pracuje s krevním cukrem, moringa. Takže takto. No a tohle jsou ty usušené pomleté listy, které se právě přidávají. Můžete z nich takto uvařit čaj, jako máme my. Můžete je s ní přidávat do všech možných omáček, jídel, můžete i do tepla, můžete s nimi píct a podobně. To je takový velice jemný prášek, úplně takový jemný. Ano, je jemný, protože je opravdu dobře pomletý a jsou to jenom listy. A toto je teda z Tenerife přímo? Tohle je přímo z Tenerife. To je moringa z Tenerife. Já mám vlastně tuhle rostlinu nejradši. Ona nejenom, že obsahuje největší množství živin, ale ještě to tam zpracovávají Němci, takže to mají kvalitní, jedou podle evropských norem na zpracovávání, hygienu, dopředu zkoumají tu půdu, aby neměla těžké kovy, aby neměla pesticidy. A ty rostliny se tam chovají jakoby s respektem, s úctou a s láskou. Mm-hmm. Takže to je všechno. Renata, kde ty jsi vlastně na tu morinku vlastně narazila v životě, nebo kde jsi potkala? No, já odmala mám ráda rostliny, byliny, všechno. Já jsem teda ještě znamení bík, co ty víš, takže my bíci z té zemi máme tak blízko. No a takže rostliny jsem zkoumala pořád, že různě ještě teď trhám, tady suším a podobně. Pak jsem měla, nebo ještě mám, firmu na prodej zlata a stříbra, takže nějaké alternativní investice. A moringa ke mně doputovala jako rostlina budoucnosti nebo rostlina pro krizi. A v podstatě to byl mail, jsem z Německa. A tam se psalo, že kdo má několik stromů, tak v podstatě má všechno. Takže kdyby my jsme bydleli tam, kde moringa roste přirozeně, tak my máme z téhle rostliny úplně všechno. My máme zajištěnou potravu, máme velmi kvalitní živiny z moringy. Můžeme dělat vlastně salát z listů. Můžeme z lusků používat lusky na jídlo, které chutnají jako fazolky nebo jako chřest. Můžeme v podstatě jíst květy, které obsahují už tu chuť medu. Pak máme velmi kvalitní med z moringy. Co se týká semen, semena umí čistit vodu, takže máš čističku vody. Dále se semena dají jíst, protože jsou antiparazitární, jsou dobrá na žaludek a na klouby. Ty máme zpracované i v kapslích, nebo se dají chroupat samostatně. A potom ta semena ještě jsou výborná na takzvaný behenový olej. Ten olej se lisuje z těch semen i s tou šlupičkou a je výborný na pleť, z pleti dělá úžasné divy, ale i na jídlo, protože zase čistí vnitřní prostředí, je dobrý na krev, na oči, na cévy. Potom z moringy je výborné biopalivo. Takže kdyby se pěstovala moringa ve větším, máš s ní krásné biopalivo, které se vlastně kompletně spálí. Nemáš tam žádný odpadní produkty. Potom z velké moringy můžeš dělat z kůry nebo z toho dřeva. Můžeš dělat různé věci jako z dřeva. A můžeš z toho dělat provazy lana. Můžeš v podstatě moringou hnojit rostliny, takže ty rostliny pak mají větší přírůstky, větší kořenový systém, jsou odolnější. Můžeš krmit zvířata, když hnojíš zvířata, rychleji přibývají na váze, třeba když jsou to zvířata, které potřebují produkci mlíka, tak tam je zase 20% 30 nic mlíka. To samé, přátelé, platí i u vlastně ženských matek, takže když ta maminka prvně je těhotná, tak pro něj moringa výborná, má to vlastně příjem čistých živin, takže si vyživí i ten plod, i ta maminka čistou živinou. A potom při kojení zase větší produkce mlíčka a zase jsou tam zdraví látky. Takže jak vidíš, ta moringa vlastně i pro ty nejrizikovější skupiny, jako jsou těhotné ženy a kojící ženy, je velmi vhodná a vítaná. A dokonce v Africe se jí říká přítel matek. Víš, co já obdivuju ten tvůj zápal pro tu rostlinu, to tvoje nadšení, ty úplně taková energie, cítím, že opravdu to, co si myslíš, to říkáš, tím žiješ, že to takový všechno propojený.
máš pravdu. Já jsem se do té rostliny zamilovala. Ona by si třeba zasloužila Nobelovu cenu. Protože ona je tak univerzální, ale tak pomáhá. Ten její duch té rostliny, ten je prostě tam cítit. A když jsme na Tenerife, čo, však byli jsme tam spolu. Možná... A je to přesně rok. Je to přesně rok. Možná jste viděli nějaká videa od Petra. Bylo to báječné. Takže když jsme tam mezi moringami v háji moringovém, tak cítíš ten klid. A tam je tam harmonie. Ano, harmonie, taková láska. Takové napojení, je tam i meditační místo. Je to opravdu takové místo, že proto se tam klienti se mnou vrací na ty moringa tripy. Protože se tam cítí opravdu napojení úplně jakoby blízko nebesu, nebo jak bych to řekla. A to musím teda potvrdit, že to opravdu to ticho a taková zvláštní energie, ano, která člověka úplně dostávala do jiné ostavu. Tak ty pak říkají, tam jsem se cítila šťastná taky. Ano, tam jsem se cítil šťastný, opravdu je to tak, je na tom místě. No ale hlavně, protože vím, jak moringa funguje, samozřejmě užívám těch 8 let, co to dělám. Začalo to teda tím mailem, abych se k tomu vrátila. A já jsem zjistila, co ta moringa umí, tam jsem si to přečetla. Pak jsem si objednala z knížky, literaturu v angličtině, v němčině, u nás ještě nic nebylo, abych si vlastně dozvěděla všechny ty věci, co se týká ty chemie, složení. A teď wow, padla mi brada, jo, protože tolik věcí, co ona obsahuje, to je neskutečné. Vlastně podle ajurvédy, v tradiční indické medicíně, v ajurvédě se používá tisíce let, ve védách už se o ní píše a mluví a podobně. Podle ajurvédy umí zpracovat 300 chorob a neduhů. Já tvrdím, že ještě víc, protože tady máme ještě další civilizační věci. Ona krásně umí pracovat s psychikou, mám hodně klientů, kteří se dostali z psychických problémů a tak dále. Takže co jsem zjistila, co to umí, začala jsem si ji objednávat ze světa. Různě. Jedla jsem, že z Ameriky, hodně kud. Ale teď se nic nedělo, neviděla jsem žádný výsledky. Až pak jsem přišla právě na tu Tenerifskou, která je opravdu s odstupem nejsilnější. A v čem je jiná ta Tam se začalo něco dít. Čiže možná teď na tom trhu je spousta. Je tady hodně moringy, ano. Tady priorita je, že ty Kanárské ostrovy jsou velmi silný. Je to sopečná půda. Tam se daří mnoha rostlinám, že jo? Je tam 1800 endemických rostlin, protože tam se zachovala vlastně květena z třetí doby ledové, která byla ve Středomoří, tam to pomrzlo, na těch Kanárech to zůstalo. No a daří se tam všem rostlinám, to není jenom moringa, je to třeba i kukuřice, všechno. Všechno je tam silnější, intenzivnější a má to jiný složení. Je to ta sopečná půda, spektrum slunečního svitu, tam vlastně máš to hodně nahoře, máš vlastně, že jo, na Tenerife nejvyšší sopka taky, Španělska, takže to sluníčko se tam opírá ze všech stran. Máš tam absolutně čisté prostředí, tam směli lítat a přistávat vlastně jenom letadla, který tam přistávají, jinak je tam vlastně ochrana kvůli planetáriu. Kvůli té observatoři, která vlastně patří mezi tři nejvýznamnější observatoře na světě. No a další ještě, ona přijímá lístečkama minerály, které vanou větrem z Afriky. Takže kalima, to je vítr, který tam pravidelně vane z Sahary, ten tam přináší ty minerály a ona to vstřebává. Takže tohle jsou všechny ty věci, které zajišťuje příroda. To složení je opravdu jiné. No, třeba oproti ostatním má všechny aminokyseliny, jiné nemají tolik aminokyselin. Má mnohem víc polyfenolů, že jo? Třeba až 400krát víc polyfenolů, než mají ty ostatní moringy a podobně. Jinak teda moringa, to jsme neřekli, se dá pěstovat nebo najdete ji všude v subtropickém pásmu. Můžeme začínat Kubou, Afrikou, Indonésii, Filipíny, prostě Čína, všude možně. Já tě vnímám jako člověka duchovně založeného, ano, hodně spirituálně založeného. Prolíná se to nějak, to tvoje duchovno právě s moringou? Vlastně doplňuje se to? No určitě, já to vnímám v podstatě tak, že kvalita života záleží na harmonii tří věcí. Je to naše fyzické tělo, je to vlastně naše psychika a to mentální napojení, nebo to, čemu věříš. No, pokud věříš to, že vlastně tvůj život jakoby neskončí tady na té planetě, že skončí třeba podoba fyzického těla, ale potom se přesuneš někam jinam, že jsme multidimenzionální bytosti, takže vlastně naše duše je nekonečná, tak souběh tady těch tří kvalit, ten mi dává ten kvalitní život. Život. Takže kvalitní život. A já mám v ruce kvalitní život. Kvalitní život. To je časopis, který si začala vydávat. Asi co bylo zdrojem toho nápadu, že si začala dělat kvalitní život. Kvalitní život. No zdrojem. Já mám taky ráda odmala noviny.
Jo, ještě jsem neuměla číst a už jsem listovala v novinách, takže ten tisk tam má. Že? Pak samozřejmě, jak jsi říkal, že jsem to studovala, pracovala jsem v několika vydavatelstvích. Takže to všechno tak jako pěkně propojilo. Vlastní časopis, ano. Hmm. A s Moringou a tady i s tím vlastně, jak říkáš, duchovním životem se to propojilo. A já tam v podstatě se snažím dávat tyhle tři kvality. Takže jenom abych to dořekla, ta Moringa souvisí s tím fyzickým tělem, které ona umí vyživit a tou svojí energií vlastně umí odblokovat některé věci v tom těle. A proto se stává u mnoha klientů, nebo pozoruju to všude možně, kdo začne s Moringou, začne vlastně ona na něm pracovat a on se začne měnit. Samozřejmě nejenom, že dává přednost zdravému jídlu, začne se uzdravovat, ale začne se to vlastně měnit a zlepšovat i co se týká té psychické stránky, začne čistit vlastně to prostředí kolem sebe. Takže někdy je i to, že prostě vystoupí z nějakého vztahu nefunkčního nebo něco podobného. Takže duch té rostliny prostě pracuje. Nejenom na tom fyzickém těle. Mimochodem snad každý týden někdo volá, jak mu to zlepšilo zdraví, zachránilo před operací nebo dokonce i život. To jsou většinou ty depresivní stavy u těch klientů. Takže to je výborné. No a tohle všechno já se snažím promítat do toho časopisu Kvalitní život. Takže se tam dočteš návody, rady, tipy, jak vlastně zlepšit svoje fyzické zdraví. Máme tam různé terapie, máme tam různé životní příběhy. Mám tam samozřejmě ale i něco o cestování, mám tam různé zážitky, mám tam prostě zajímavé rozhovory s lidmi z celého světa. Mimochodem v tomhle čísle právě co držíš, byl rozhovor s Pragitem. Pravítem Harrisem a s Chilien Konardovou, kteří vlastně tady channelují Alcazara, což jsou bytosti, které navrhly tu Hvězdnou bránu. Teď měli pěkné meditace onlineové. No a takže takhle tam různě propojují tyhle věci. Renato, co tobě přinesla ta dnešní situace, jak ty to vnímáš? Jak vnímáš dobu? Tak prvně, mohli jsme se my setkat, konečně natočit video. No, děkuju. No. Takže prostor pro setkání. Ano, prostor. Yeah. A já to, tak to i vnímám, že najednou máme čas my lidé zamyslet se, můžeme se setkávat mezi sebou, můžeme vlastně dát prostor tomu našemu lidství, tomu, jak se chováme ke svému tělu, sami k sobě, že jo. Můžeme se zamyslet, jak vlastně máme tu naše vnitřní mluvu, jak mluvíme sami sobě. To je to základní, na to můžeme pracovat, teď zapracovat, když na to máme čas. Potom k tomu našemu okolí, rodiny, všeho, děti, máme čas na přátele, setkáváme se takhle, vážíme si toho, že se můžeme potkat. Takže to tak vidím a vidím to jako proces i očisty. Třeba mně se líbí, že najednou máme čistou oblohu, že chvíli nelítejí letadla, že není tolik slyšet auta, že prostě můžeme si to užívat, chodím do přírody. Vidím, jak ta příroda najednou kvete. Máme to vlastně online, všechno. Každý den vidíš, jak jsou tam pokroky, jak to rozkvétá. Takže to vnímám jako takovou šanci se restartovat, očistit a nahodit vlastně na novou cestu, takovou tu přátelštější a uvědomit si ty naše pravé hodnoty. Jo, to je krásný. Jinak určitě ne strach, to ne. To naopak, čemu věnujeme naši pozornost, to roste. Přece jenom jsme kreativní bytosti. Takže pokud věnujeme pozornost nějakému strachu, to určitě vyroste. Naopak, když se zaměříme na to pozitivní, krásné, jak si přejeme prožívat ten svůj život, a tak to prociťujeme, tak k tomu směřujeme a to vlastně šíříme i do toho okolí. A ty jsi řekla krásně, že je to šance pro novou cestu. Ano. A možná tím bychom to naše povídání dneska mohli zakončit. Ano. Aby jsme tu šanci chytli do svých rukou a někam ten svět posunuli. Děkuji ti, Petře. Děkuji vám, klienti nebo čtenáři, máme tady možná i čtenáři, kteří koukáte. Děkuji za pozvání a připijeme si moringovým čajem připijeme si na naši novou cestu. A znova ještě jednou zdravíme na naše spolužáky z Mendelu, připijeme na vaše zdraví a mějte hezký den. Krásný den, užívejte si to a nezapomeňte na tu vaši vlastní pozitivní vnitřní mluvu, protože vy jste krásné bytosti. A to je potřeba si uvědomit. Hezký den. Hezký den.